Je to slyšet? Je to slyšet? Petr, je to slyšet? Podle mě by to mělo být slyšet. Já tam jdu dolů. Čau. Tohle je? Tohle je. Máš tam napsáno, že budeš platit 12 000 a za 20 pobyt bez toho místa nebude už. Nebudu, to je hodně fajn. Ano? No? Je. Jo.
nás pak jsem byla úplně pošetná. Thank you.
tam, kde už to začalo. Tak jsi řekla dvě minuty, já nemám hlavy časové. V tomto novém klubu Headzone na oficiálně první tiskové konferenci dlouho očekávaného a řekl bych až vyhroceného zápasu Hruška versus Slank. Právě dnes budeme svědky prvního kontaktu vlády s Nikolasem. Já si jsem na to hrozně zvědavý, až se budu tváří divář. Potkáme se jednete s týmem, zeptáme se na pár dotazů, nepochybně bude prostor pro vaše otázky. A samozřejmě podíváme se na sestavu a musíme se určitě zmínit, že zápas proběhne už 30.4.2023 na zimním stadionu Eden. Lístky na zápas samozřejmě už jsou v prodeji, už teď na ticketlife.cz, takže kdo ještě nemá lístek na zápas, určitě by měl teď hnedkom tam skočit, než se naběhnou chlapi se sestavama. Každopádně, největším otazníkem, který tady nad námi tak nějak pofidorně visí, je proč vlastně vznikl spor vlády a Nikolase a kdo se s tím vlastně začal. Jaký jsou sestavy, jaký budou pravidla, na co se můžeme nejvíc těšit. Jsme připraveni? Ještě jednou, jsme připraveni? Tak, to je ono. Tak, a já bych se tím rovnou přesunul vlastně tím, ať nám na to odpoví sami. Proto bych rád pozval už samotný aktéry zápasu. Po mé pravici usedne kapitán týmu Vláďa Hruška, po boku se jeho spoluhráči v podání Matěj Hruška, Karel Klikorka, Albert Michnáč, Jakub Petržílka, Jaroslav Broš, Jan Kern a Lukáš Sochůrek. Tak, já vás tady vítám, chlapi. A po mé pravici zasedne kapitán druhého týmu Nikola Slank, Lukáš Souček, Marek Malinský, Alex Remeš a pozor, Nikolasovu stranu konference doplní tým Serpentín Adrian Drabencová a Věra Cinková. Tak já koukám, že Nikolas přišel ve stylu. OK. Pěkný pozdrav. Tak, situace napjatá v tenzi, já se trošku bojím tady mezi nima. Chlapi, já vás tady vítám, čau. Čau, Láďo. Čau, děkuji ti. Zdravím tým, ahoj. A jo, máme zapnuto. Takže každopádně, nebudeme otálet. Já si myslím, že ideální čas, není to zapnutý? Ideální čas na to se rovnou poptat na pár... zkušeností. na pár dotazů a sklouznout tím rovnou první otázce, která nás asi nejspíš všechny zajímá, bude namířený na obě dvě strany. Proč jdeš, Nikola, si pozdě? Tak na to nejlepší se musí vždycky počkat, ne? Jsme naučeni chodit včas, já nevím. Ale chápu, ty hraješ 3 zápasy za rok, tak je jasný, že je to těžký chodit včas. Hele, bylo jich 11, myslím, no, letos, nevím. Za 5 let, ale. Ale furt mám větší hajstaní než ty na ledě, takže... Tak jste super moderátoři, kluci. Já se zeptám, jak vznikl... Počkej, kolik jsi odehrál zápasu letos? Já tady nemusím být. 30? Ty to máš 3 roky. No to je možný, ale já mám v jednom zápase hajstání 45 minut, takže to je vlastně v průměru na ledě jsou díl než ty. Vaše v 6 týmu. No a co? OK, a nemáte modrý čáry v Egyptě? Nemáme, no. Ne, já si dělám dobrý. Ale že my jsme hobíci. Asi jo. No, seš?
Tak, kluci, doufám, že skončilo tohle házení báboviček na písku. A já bych se chtěl zeptat, jak vzniknul tenhle ten spor v obou straně. Můžete začít, kdo chcete. Kdo si začal? Začal jsem si já a vzniklo to na základě toho, že Vláďa měl nějaký spor s Vojtou Neymarem ve fotbale a chtěl pak vlastně odvetu, kdy prohrál zápas ve fotbale, tak chtěl odvetu na ledě. A mě vlastně napadlo, proč on by měl hrát na ledě proti někomu, kdo v životě nestál na bruslích, proč si nevezme k sobě někoho rovnocennýho. Okay, takže a tak jsem si tak jenom tak lehce popíchl. A co jsem si pak všiml, tak Vláďa mě zareagoval na nějaký Instagram post, kde mě tam okomentoval něco, kde jsem nechal formu. A už to jelo, no. Takhle to vidím já teda. Dobrý, děkuju. Co Vláďa na tom? Jo, takhle to bylo a takhle to je. Jo? Jo. Takže jsi začal. Vlastně, jakoby, ty jsi inklinoval to, že jsi chtěl mít odvetu ve fotbale? Ale s fotbalistama, my jsme si řekli s Lukášem Váchou, že by bylo hezký splnit Vojtovi Neymarovi sen, zahrát si před lidma, co se mu nikdy nepovedlo, měl se pokoušel o to, ale nějak to nedopadlo a dělali jsme spíš ten fotbal jako pro něj. Na oplátku na to jsem se s Váchou domluvil, že on hraje hokej rád, jako, takže jsme si chtěli zahrát proti sobě hokej a na to konto se chytil Nikolas, který má paradoxně méně zápasů než ten Vácha, takže možná by to bylo daleko napínavější. A ozval se, že bych si měl říct sobě rovnýho soupeře, tak proto jsem tak dlouho váhal, protože jsem čekal, až přijde, ale nakonec jsem se rozhodl, že mu dáme prostor. OK. Já jsem za to rád. Každopádně, chlapi, jak probíhala příprava? U někoho ne, u někoho jo. Co máš na mysli teď? Zápasová. Tak já začnu. My tady v kluci máme všichni sezóny, já jsem strašně rád a strašně děkuju klukům, děkuju Bráchovi, kterýho jsem nominoval do týmu, děkuju Karlovi Klikorkovi, který hraje za Slávy, Petrželovi, který hraje za Kolín a za Havličku v Brod, Honzovi Kernovi, Albertovi Michnášovi, Lukášovi Sochurkovi, Ardovi Brožovi, který všichni hrají profesionálně hokej a ty se připravují každý den víceméně dvoufázově, mají 2-3 zápasy týdně, takže u nás nebyla příprava na Nikolasa Langa, ale soustředění se na sezonu. Takže my jsme vlastně v tréninkovém kole každý den. OK. Tak já jsem v tréninkovém kole každý den víceméně. Já dělám ještě skills coaching, takže jsem na ledě několik hodin denně s klukama. A moji kluci, kteří jsou v zahraničí, měl tady být Šimon Marha ze Švýcarska, který nedorazil bohužel, protože ho klub neuvolnil, uvolní ho až v pondělí. A myslím si, že všichni ti kluci to mají tak stejně jako Vláďův tým, včetně mě, takže. Ale společně jste ještě neskoušeli nic, žádný tým, ani Vládě, ani Nikolase. Tak zatím ne, ale až budou mít všichni kluci po sezóně, tak se určitě sejdeme a dáme tam nějaký trénink, no, na ledě spolu. OK, když už jsme u těch sestav, tak já bych vás poprosil, jaký jsou vaše sestavy, nebo nominace na ně, plus proč jsi vybral tyhle ty lidi zrovna? Tak já jsem říkal, že do tohohle zápasu půjdu se svýma kamarádama a s lidma, s kterýma jsem hrál. Tu nominaci já jsem dával veřejně, teď nechci na nikoho zapomenout, takže nebudu číst tu sestavu. Ale naskytlo se, máte ji všude, kde jsem ji dával, ale naskytlo se tam pár zranění, pár věcí, kvůli kterým nemůžou kluci nastoupit. Takže jsem rád, že tady ta tiskovka je a budu moc ohlásit tři posily, které posílí náš tým. Jednou z nich je můj brácha, za co jsem moc rád, Matěj Jouška. Do brány půjde Lukáš Sochůrek, vlastně budou 4 ty posily, protože golman má vyhřezlý plotínky. Obránce jeden si zlomil ruku a Matěj Blimel mi psal, že si není jistý, vzhledem k tomu, že jak Dallas Stars, tak Texas Stars jsou první a ty sezony budou mít dlouhý, že dorazej. Takže do útoku půjde Tomáš Havránek z Jihlavy a čeho si fakt vážím a co mi udělalo upřímně radost, že se do zápasu zapojí i Jakub Klepiš z Mladé Boleslavy. Děkuju. Nikolasy? Já jsem si vybral... Skladna, pardon, já jsem s ním hrál v Mladý Boleslavi, proto to mám v hlavě, ale Albert s ním hraje nakladně, takže je Skladna. Díky, Albert. Tak já jsem si vybral tým z kluků, dejme tomu, ze světa, protože jak všichni víme, tak v Česku to funguje trošku jinak s tím okem, že nerozhoduje ta výkonnost, ale rozhoduje tady něco jiného. Jako jsou finance nebo kontakty a vybral jsem si právě kluky, co mohou ukázat, že jsou daleko lepší
než je Vláďův tým. A s tou nominací jsem ještě neskončil, protože může se vlastně stát, že se někdo zraní. A což vlastně teď jeden z mých kluků šel na operaci z klíční kosti. Takže uvidíme. Soupiska se může ještě měnit v průběhu. A protože do zápasu zbývá ještě tak nějak 7 týdnů plus minus, takže buď to doplním, nebo vyškrtám. A uvidíme, no. OK. Mladě. Já mám otázku, jestli můžu. Nikola, ty jsi říkal, že český hokej je úplně hovnu a že tady to není o penězích a o protekci, že si složíš tým kluků, který nám ukáže, že nevím co, teda tam chcete ukazovat, ale to je vaše věc. A vybral jsi si, teď já nevím, jestli jsem to správně napočítal, 3 zástupce, kteří hrajou v českých hokejových ligách. Tak na to ti odpovím. A jestli myslíš Aleše Čecha, tak Aleše Čecha jsem nominoval v té chvíli, když byl ve Finsku v Karpatu Oulu. A to, že se prostě v průběhu sezóny něco stalo a šel hrát do Mladé Boleslavy, to už já neovlivním. Každopádně šel finskou školou hokeje, nevím kolik sezón v ní strávil. Kolik tam má startů? 12 třeba? Zbytek má v Česku. Ve Finsku? Jo. Já se ptám. Podle mě tam strávil tak 4 sezóny, no. 5 ve Finsku. OK, tak to já nevím. Já si myslím, že 12 zápasů jenom. Ne. Je lepší, kdyby jsi to nastudoval, jo? No dobrý, a dál tam máš koho? Karfa ten hrál podle mě celý život v Česku, ne? Karfa sice hrál v Česku, to je pravda, ale... Ale to je chudinka. Úplně se mu moc... To je chudinka, tak pak vám do týmu nebo? Ne, Karfa byl velice, nebo je velice dobrý hokejista, má vysoký potenciál, akorát škoda, že se mu nedostalo toho prostoru. Protože víš, ono, prostor, že tě dá někdo do čtvrtý liney, ale vlastně sedíš, není, že dostaneš tu šanci, víš. To jako, to není šance. Šance je to, že ti dá někdo prostor mezi lepšíma hráčema a tam se ukáž. Oni tě buď potáhnou, pokud tu šanci nevyužiješ, tak tě odstrčí, ale to, že sedíš ve čtvrtý lajně, není šance. Pak když šel do Finska hrát druhou soutěž Mestis, tak v ní výrazně bodoval, protože byl tam v top 6 forwards. Jo. Takže hrál ty důležitý situace a to si myslím, že je velká chyba v tom hokeji, že vlastně se to zase soudí podle nějak statistika, ne podle toho, co hráč umí, no. Ale to není ta otázka, ještě tam máš jako Sasmina, já to samozřejmě dokončím. Ještě tam máš Sasmina, ten kde hrál? Mám Sasmina, a Sasmina, kde jsi hrál, prosím tě. Tak prosím tě, začínal jsem v Karlových Varech a minulou sezónu jsem přestoupil do Budějovic a tak jsem hostoval v Plzni a tak jsem zpátky v Budějovicích. A ještě mu to nech. A já se tě zeptám, ty se stotožňuješ tím, co Lang říká o českém hokeji? Tak souhlasím určitě s něčím. Co říká Nikolas? Já jenom doplním, že Sasmin letos hraje první ligu juniorů, nehraje extraligu. Sice byl na hostování v Plzni, ale hraje první ligu juniorů. Co to znamená? Že v Česku se klade na to, že pokud nehraješ extraligu, nebo nejsi v těch prvních dvou lajnách, měl by si hrát nižší soutěž. To já netvrdím, že Sasmin na to nemá. Ale minulý rok byl v Budějovicích, letos tam je taky. A ti kluci z té první ligy juniorů tu šanci pak nedostanou do toho Ačka, protože nehráli tu extraligu. A můžou mít daleko větší kvalitu, než ti kluci, co hráli vyšší soutěž. Jo, to je názor, který prezentuješ jako ty, to je tvůj názor, ale mě jako strašně, já nerozumím ty věci tomu, jak proč Sasmi nehraješ v tom Česku? Proč ten hokej děláš, když se stotožňuje s tím, co říká Lang a říká, že tady to je banda, vole, protečních lidí, dětí, že by bylo lepší Bůh ví, co dělat jinýho. A ty tady... To je otázka na Sasmina. Jo. Nebo i na všechny, já nevím, kluci, kde hrajete vy, jestli tady hrajete taky v Česku, nebo holky, jestli hrajete v Česku. Jestli budete hrát, nevím. Holky, slečna Brabencová, to je vlastně náš fitness trenér a slečna Cinková Věra, tak to je naše fyziomaserka, takže jsou tady jako zástupce vlastně našeho týmu. To zní docela profi, Vláďo, máte fyzio a kondiční? V rámci našeho týmu určitě ne. Ale individuálně asi v týmu. Jo, ale já bych rád tu odpověď od toho Sasmina, proč tady hraje. To se budete masírovat ve sprchách nebo jak? Jako? Já chci tu odpověď toho Sasmina. Ne, mě to zajímá, jako proč nemáš nějaký realizační tým, tak já mám i trenéry, mám tady Lukáše Součka, který bude jeden z trenérů,
v mém týmu. Mám tady prostě fitness trenéra, mám tady fyzio. Takže... Já jsem si vzal pár tu svých kamarádů, který si jdeme zahrát hokej proti tobě a jako já... Na jeden zápas si budu brát fyzioterapeuty, ne? Dobrý. A trenéry koniční. Ale počkej, tu otázku na to zase... Budeš to zodpovědně, super. Takže zdravím všechny. Vyjádřím se k tomu, co říkal Vláďa, jestli se s tím statužíme, co říká Laníš. Samozřejmě Laníš je takový, že má prořízlou pusu a ty věci, jak on říká, tak možná pro hodně lidí působí jinak, než jsou řečený. Každopádně všichni, kdo ten hokej v Česku hrál a kdo sleduje ten hokej, tak si myslím, že právě co říká Laníš, má určitě svou pravdu. Myslím si, že to, co on říkal, tak proti tomu i pracuje hráčská asociace. Myslím si, že není v pořádku, protože za mě mám kamarády, co hrajou šance ligu, jsou to výborní hokejisti, myslím si, že ta soutěž má úroveň, ale není možné, aby kluci, co mají trénink ráno a vlastně nepracují, jsou to profesionálové, že si nemůžou z toho platu ani zaplatit nájem. Samozřejmě ne se vším, co Laníš říkal, souhlasím, jo. Mám tam, jak jsem říkal, spoustu kamarádů, šance liga je kvalitní liga za mě. Jsou tam samozřejmě i kluci, co tam třeba být nemají, ale to už je otázka na manažery těch klubů. Ale hlavně myslím si, že je super, že vlastně ten zápas se uskuteční. Klobouk dolů, že se to dali do takového konce, že skutečně to tu srovnanost má. Chci právě vzítnout i Alexe a Jirku Karafiáta, že i přesto, že v těch Čechách hrajou, tak se nebojí vzepřít a nebojí se prostě ten svůj názor dát najevo tím, že jdou právě k Lanižovi do týmu. Takže moje odpověď na Vláďovou otázku je taková, ano, Laniž ty věci podává jinak, když bychom podávali třeba mě v tom týmu, ale má v tom pravdu a víceméně proti těm věcím bojuje i hráčská asociace s tím, že vlastně mně přijde, že je to zápas o český hokej a že by se ten český hokej měl skutečně zlepšit. Bylo by super, kdyby Šance liga, druhá nejvyšší soutěž v Česku, byla skutečně profesionální, že těm klukům zajistí ty platy, aby se nebáli prostě, že v letě půl na brigádu a aby se mohli věnovat tomu sportu naplno. Samozřejmě, jako určitě, když se na to člověk podívá z toho úhlu, který ho chce, tak tam ty věci jsou, ale prostě ty podmínky jsou takové, jaký jsou. Ty manažeři, ty trenéři, ty hráči, to mají prostě těžký a tohle ty věci jsou ve všech oblastech sportu, biznisu, v politice, všude. A mně přijde, že prostě ty věci, jak jsou podaný, já se neptám na to, že řekne, že je zkorumpovaný prostředí českého hokeje. Samozřejmě to je jako diskutovaná otázka u každé oblasti jako v České republice a můžeme se na tom bavit furt. Mě zaráží otázka toho, že padají věty jako typu radši než hrát v České republice jdu pracovat do Lidu. Na to se ptám, jestli se s tímhle stotožňuješ. Tady na ty věci, tady na ty body, které on tam říkal, že to je ostuda, že za to styděl, že jsme smetáci a buví. Víš, co je ostuda? Ostuda je to, že vlastně... Ale já se nebavím s tebou, já se to nebavím s tím. Ale ne, já ti odpovím, pak ti odpovím on. Prostě Čens liga by měla být profesionální liga a ty platy by měly uživit ty hráče. A jestliže kluci dostanou směšnou výplatu, tak je lepší začít dělat něco smysluplnějšího. A bohužel se stal obětním beránkem tady tohoto, protože ty jsi vlastně jediný, kdo z hokejistů dělá tady nějaký TikTok content. Ale já vlastně skrz tady tebe poukazuju na nějakou problematiku, jo, která tady v Česku je. Bohužel se stal obětním beránkem, opakuju to znovu. Ale jako prostě má větší smysl jako pracovat v Lidlu a mít tam nějakou kariéru, než prostě hrát za pár směšných korun, tyhle, jako hokej. A ty tréninkové jednotky a ty systémy jsou nastavený tak, že ty vlastně ráno jdeš na zimák a seš tam, já nevím, 4 hodiny, odpoledne vylezeš a ty pak nemůžeš jít do normální práce nebo něco dělat k tomu. V Německu, dejme tomu, je to nastavený tak, že máš trénink až večer, protože ráno jde normální člověk pracovat. A na práci si myslím, není nic špatného, naopak si myslím, že práce šlechtí, protože já sám jsem zastánce tvrdé práce, i když takhle nepůsobím a nevypadám na tom internetu. Ale myslím si, že prostě není na té práci nic špatného, protože jednak se učíš novým věcem, poznáváš nový lidi. Jako pak co, ty skončíš s hokejem a co umíš? Ty umíš jenom plácat do puku, ty nic vlastně neumíš. Nikola si takže... Ty nic neumíš, já k tomu hokeji ještě cestuju po světě, poznávám kulturu, nový lidi, kontakty, naučím se jazyky
A když chci, tak si můžu najít nějaký kurz nebo něco. Teď jsem začal dělat trenéra, dělám trenéra ve fitku, vzdělávám se prostě, trénuju mladý kluky na suchu, věnuju se tomu sportu, ale vůbec mě ani nedělalo problém jakoby si najít nějakou práci, já nevím, na home officeu a dělat na počítači prostě k tomu hokeji, abych něco uměl v životě a nebyl blbá líná kunda. Ale ten tréninkový systém ti to prostě neumožňuje v tom Česku. Ty jdeš ráno na zimák, pak vylezeš odpoledne a ty už nemůžeš jít do normální práce, to tě nikdo nezaměstná. To můžeš tak rozvážet bolta nebo pizzu, jo? Prostě ale ty se rozhodneš hrát hokej a chceš si splnit svůj sen a k tomu prostě patří určitá oběť a nikdo z nás, kdo my tady sedíme, tak náš sen není nebo nebyl hrát Champions League, všichni chceme hrát NHL, prostě má to postupný kroky. A myslíš si, že ostatní to nemají v mým týmu, nebo já? Ale v pořádku, ale prostě musíš podstupovat ty kroky, které jsou, máš nějaký plán, který jak mám podstupovat? Nech mě mluvit. A prostě ty se jako vymlouvat se na to, že mi někdo něco nedá, někdo mi nepomůže, prostě držíš hubu, máš podmínky, jaký jsou a ve chvíli, kdy se ti to nelíbí, tak odejdeš prostě. Ale jako ty na mě působíš tak, že nepovedlo se mi to v Česku, tak jsem utekl tamhle, pak jsem měl tamhle, teď budu plivit. Kam jsem utekl? Tady ty jsi to tady ani nikdy nehrál. Jak ty se můžeš bavit o věci, kterou ty si nikdy jako, navlastně... Co jsem nehrál? Ty si nikdy nehrál Champions League, ty si nikdy se nechtěl tady v Česku prosadit. Myslíš si, že jsem nebyl na zkoušce? Já vůbec nevím, nikdy no, jsem. No a právě, víš hovno. No takže byl jsi na zkoušce, nedopadlo to a teď na to flušeš. Šel jsem na zkoušku do Prostějova. A nedopadl. Zavolal si mě trenér do kabiny s tím, že by si mě chtěl tady nechat, ale že mě dá prostor ve druhý lize v Šumperku, tenkrát, to je pár let dozadu. Tak já jsem odmítl, že na to kašlu, že nebudu hrát druhou ligu. A on mě na to odpověděl, hele, je to tvoje možnost, já bych tě tady chtěl, ale bohužel musím dát šanci tatínkům sponzorů. Ne, Tohle jsem slyšel. Já ti to přeložím, to je milosrdná lež, Nikola si nemáš na to, můžeš se poprat druhý lize, máš tady ten prostor, který ti dává. Je to pár let dozadu. Možná jsem v té chvíli jsem možná na to neměl. Je to pár let zpátky. I kdybys na to neměl, neudělal si tým, utečeš do zahraničí hrát do Egypta, kde nejsou modrý čáry a flušeš na kluky, který tady sedějí a jdou si za svým cílem. A já souhlasím s tebou, že když ve 28 bereš 30 tisíc, a to tam ani nikdo nebere, ty meleš úplný hovna, to tam ani nikdo nebere. Ale když ve 28 letech bereš podmínky, které mají 17-letý kluci v té čenslize, tak chápu, že to nedává hlavu a patu. Ale pokud si chceš splnit nějaký sen a dostat se do toho NHL, tak tomu musíš obětovat i ty roky v mládeži, v těch mladých. Dejme tomu, že kluci berou, já nevím, 45, 50, to je úplně na OSVČ. A tohle tady neřeš? Ne, tady bavím, ne, ale tak vem si, že proč nemůžou být zaměstnanci? Vždyť oni pak jako ty kluky, oni si pak s nima můžou dělat, co chcou. Vem si, ty jsi byl někde na zkoušku, ty jsi šel na zkoušku na Slavy. Teda, jako, sorry, obdivuju, že jsi šel na zkoušku. Já bych na zkoušku v životě nešel, prostě, protože zkouška, to je stres, to vlastně nevíš, jestli tě... No co to meleš, prostě poslouchej, chceš hrát hokej, tak ho hraješ, nechceš ho hrát, jasný. Stres, nedostaneš peníze, ne, hele, nikdo tě nepohladí, nebo co potřebuješ jako? Jdeš na zkoušku, kde už je nějak hotovej kádr, jdeš tam bez agenta, nikdo tě neprotlačí. Poslouchej, je to stres, jako svině. A teď se ještě někde stresuješ, jestli podepíšeš nebo ne, strávíš tam 4 měsíce zadarmo, bez výplaty. Pak tě náhodou podepíšou. Dostaneš smlouvu na OSVČ. A oni tě ale ze dne na den můžou vyhodit. Ty tam nemáš vlastně výpovědní lhutu. Ty vlastně jsi ze dne na den bez výplaty a jsi ze dne na den v píči. A tohle je věc, která jako je... A to je velká problematika. A proto je prostě za mě lepší hrát v zahraničí. A já si nesouhlasím. A s tím... S čím souhlasíte? Jako, jasně, když půjdeš do Ameriky, ale ty jsi říkal, že je lepší hrát zahraničí a jel jsi do Egypta bez modrých čár, pane bože. Ale co má modrá čára na ledě společnýho tady s tímto problémem? Ty vole, no právě no to. Bavíme se o jabkách nebo o bramborách, vole. Když bys jel do prostředí, kde ukážeš, je tady tyhle podmínky, pojď hrát sama, ty jdeš do Egypta, tam není modrá čára. Tam se nevejde, že lidí dále. Jak o tom můžeš mluvit? A co jako? Když ty nemáš vůbec jako právo o tom mluvit. Nebo jsi ani v první lize a ani v té lize v zahraničí, kde bys mohl říct ty podmínky, kde jsou? Hele, hrál jsi někdy v Litvě? Ne, nehrál. No, vidíš. Dobrý, prezentuješ, já to rád uvedu na pravou míru, prezentuješ se tím, že jezdíš v tom drahém autě v té Audině. Chceš mi říct, že
v zemích, jako je Egypt, Litva, Bulharsko, Makedonie, nebo já nevím, jestli všude byl, tak jsou ty podmínky o tolik lepší než v České republice, že si můžeš dovolit tohle auto. A my všichni, kdo tady sedíme, máme jít do Lidlu? Mě to zajímá, jako, protože jestli si koupíš auto za tolik korun, tak asi očividně jo, protože nikdo z nás, a to jsou tady kluci, kteří hrajou extraligu, tak nikdo z nás to auto nemá. A jestli to tak je, tak já budu rád. A uznám, že máš... Já si myslím... Ale počkej, máte zimák v obchodním centru? No a co? Tak ano, já si skočím pak na kafe do Starbucksu, no. No jo, to je super. Ale potom já se ještě ale měl bys jít pěšky, protože nemáš ani na tu listenku. A prezentuješ tady, že my jsme všichni na hovno a že nám všichni tady v Česku všem ubližují, vole, a bohuví co. Ale prostě to jsou všechno ty výmluvy, ty lži a ty přístupy k těm věcem, které ty máš. A já souhlasím s tím, že některé ty věci, které ukazuješ, jsou správně, ale ukazuješ to prostě na píču formou a proto jsem tady, abych prostě poukázal, že chceš hrát hokej, tak to nese oběť. Nepovede se takže, to. Takže ty si myslíš, že já jsem nikdy nic neobětoval, jo? Jako pro ten hokej, nebo... Já nevím, prezentuješ, že jsi strašně ublížený a holky teda asi... Kluci, hrajou... každopádně, super podcast. Já bych si chtěl přesunout k otázkám, jo? Než po sobě začnete skákat. Takže, budeme odpovídat co nejstručněji, aby jsme se nedostali do takovýhle slovní šlamastiky. A moje otázka další zní, jestli uvidíme na lidi nějaký bitky. Nebo jestli to bude jenom čistá hra. No tak vám si slovo, no. Co, ty se nadechl, co? Já jsem šel do podcastu Chilltalk, kde jsem řekl, že jdeme Laníže zesměšnit, jdeme mu ukázat, že nemá na to hrát ani kraj, ve kterým hrál naposledy v Česku, a jdeme mu to vysvětlit čistě hokejovou cestou. Takže motat se mu hlava bude, ale ne po granátu, ale potom kolotočí, co zažije. Vláďa snědl ráno vtipnou kaši, evidentně. Nebyl humor vůbec. To bych řekl, že hraješ v Makedonii nebo v Chrásčatech. Haha. Takhle. My jdeme ukázat OK. Jestli bude bitka na ledě, to já slíbit nemůžu. Ani to nezaručím. Hokej je plný emocí. Jediný, co bych chtěl, aby tam se nikomu... Nikola, si když hrát můžeš. Co ti někdo pomohl, aby někdo pustil na ten medvěd? Teď bude hrát Nikolas. To není odpověď na moji otázku, prosím. Nikolasi, takže práce nejde, nechceš se brát. Hrozně, cože? Nechceš se brát. Já se klidně porvu, já srvu furt. OK. No, jako já jsem na to zvyklý v Bulharsku. Já jsem si jenom řekl... Já ještě odpovím. Já bych chtěl doplnit, že bych chtěl, aby se ten zápas odehrál na profesionální úrovni. Taky. A aby se nikomu z mých spoluhráčů z mého týmu nikomu nic nestalo. Taky. Pokud se něco stane mně, to mě jedno, ale nechci, aby ti kluci to za mě odsrali. Taky. Děkuji. Nikolas, já jsem si všiml, že, nebo zaslechl jsem, jak jsi říkal, že jsi měl možnost dostat příležitost. Láďa říkal, že to je spíš milosrdná lež. Je to ten moment ty tvý záště vůči českému hokeji, který zaženul to, že si hledal nějakou skulinku, jak ukázat ten problém, a Vláďa je jenom to vodítko, který ti dalo tu příležitost to ukázat? Že vlastně tak, ten Vláďa nemá tu roli? Tak já nejsou jedinej, komu se něco takového stalo, je plno výborných hokejistů. A nejde jenom o tom, že se ti kluci s tím setkají na profesionální úrovni, když už jsou muži, ale děje se to hlavně i v mládeži. A to zabíjí jako spoustu talentů, dejme tomu. Nebo kluky, co by ten hokej mohli hrát na lepší úrovni, dejme tomu. Tak je to vlastně zabrzdí. A to je možná i ten důvod, proč jsem odešel tak brzo z České republiky. Že už jsem tady ve 12 letech, já nevím, hrál ve Vídni prostě. Pak jsem se teda vrátil na chvíli do Prostějova. Ale pak jsem se zase ocitl v Rakousku, no a... Tak já ti zjednoduším to otázku. Počkej. Ta otázka zní, jestli jdeš vyloženě proti Vláďovi, nebo vyloženě jdeš ukázat na tu problematiku. Já ukazuju na tu problematiku. Takže Vláďa je takový vodítko. Vláďa je vodítko.
On je u zadku, to je nějaký týpek, co si natáčí TikToky. Beze mě by nikdo nevěděl, že hraje hokej ten člověk. Beze mě by nikdo nevěděl, kdo seš. Kromě Adrian Brabencový, s kterou děláš streamy. Ale promiň, to mám rád, to nic osobního. Kluci, ale nic, já ještě, já to, no, prosím. Pojď. Jsou věci, které Lang jako říká v těch videích, ať už to je ohledně mládeže, že někdo může být zabrzděný, že tam jsou v tom českém hokeji určitý faktory, které můžou míchat s tou rolí v týmu a nemusí to úplně záležet na výkonnosti a s těma věcma já souhlasím. Co mě sere, je prezentace, kterou to podává a vyjadřování se vůči hráčům, který držou a makají. Můžu ti do toho skočit? Jo. Podcast na ledu. Je pravda, že jsem nazval spoustu hokejistů, co hrají tu Chance Ligu, že jsou to hobíci. Ale bohužel bizár je bizár. Asi tak. Takhle bez toho tu message moc lidí neuvidí, dejme tomu. No jasně, ale mě to je jedno. Ale jako jo, rád ti ukážu v zápase, že i borec, který hraje mezi tomu kuželkama, tak vy byste v tom zápase měli vlastně ukázat, že jste lepší než já, když máte proto ty profesionální podmínky, ale to se počkej, nestane. Počkej, ty jsi, to se nestane. Ne, ty jsi říkal, že jsme hobíci, který mají být v Lidlu. Tak já nechci slyšet výmluvy, že no, když... A to není žádná výmluva. Ne, já když já, prohrál já tady jenom konstatuju, co byste měli vlastně ukázat. Ale to tak nebude. Bude ostuda to, že borec, který hrál někde v Egyptě bez těch modrých čar, teda. No a nevím, v Makedonii jsem nehrál, ale možná se tam podívám, ještě nevím, těch destinací je několik. Filipíny mě teď lákají, tak bych se chtěl podívat, tam je hokej, mají tam pěkný zimák na pláži. A tak ukážu prostě to, že hráč není o tom, jakou hraje ligu, ale o tom, co umí. OK, pokračujeme dál, jo? Takže, Vláďo. Nikolas zmínil a doslova se ti vysmíval za to, že tě vyhodili ze Slávy. Ty jsi k tomu nikdy nevyjádřil. Pojď nám k tomu něco říct. Nikolasi, máš kamaráda, jehož syn je... jehož... Tu máš kamaráda. Já češtinu nepotřebuji. A jeho otec je můj agent, je to pravda. Respektive jeho agentura mě měla podkřít. Jenom řekni jo nebo ne, prosím. Jo, koupal jsem se u nich v bazéně. Takže si moc dobře věděl, jak to s tou Slaví bylo, chápu to správně. Ano, chceš to slyšet ode mě, jak to bylo? Ne, ne, já to řeknu. Ze Slavie mě nevyhodili, já jsem měl jít na trade do Prostějova a vzhledem k tomu, že jsem odmítnul trade, tak jsem porušil smlouvu. Takže tě vyhodili? Ne, ne, ne. No, vyhodili tě. Tak když porušíš smlouvu, tak tě logicky vyhodí. Ale no, takže tě vyhodili, no. Ale to bylo moje rozhodnutí o tom, jestli já tam půjdu nebo ne, kdybych tam šel, tak já tam do té... Tam nešel, když jsi teda dostal ty lepší podmínky. Protože jsem při... Do toho Prostějova. Já jsem jednal s panem... s vedením, s někým. Musím si dát pozor občas. A moje podmínka byla zůstat v Praze a bylo mi jedno z jakých podmínek. A takže jsi porušil smlouvu a vyhodili tě. Ale ty jsi to takže tě vyhodili. Ale ty jsi to podal tak, že mě vyhodili. No vyhodili, mě vyhodili, protože tě vyhodili. Ne? A to je lež? A ty to víš? Není to lež! To víš! Lež by to byla, kdyby tě nevyhodili. A protože tě vyhodili, tak to lež není vlastně. Ale takže je to pravda. Dobrý, já se k tomu vyjádřím, takže mě Slavě nevyhodila z důvodu toho, jak říkal vám. Porušil si smlouvu. Ale vytradovali mě, abych jel do jiného města, já jsem řekl, že tam nejedu a tím pádem jsem porušil smlouvu. To byl ten důvod, proč jsem ukončil působení na Slavě a dál Slavě vlastnila moje práva až do konce sezóny, takže já jsem vlastně ani nikam jinam jít nemohl. Takže to byla z Nikolasové strany lež, že mě vyhodili z důvodu, nevím, jakýho si vymýšlel, protože těch videí bylo 68. No prostě, že tě vyhodili ze Slavě, no. Vysmíval se mi, že jsem hrál, je to teda už 5 roků nebo 5 let, a že jsem hrál kraj, ale letos to vypadalo tak, že ty tam sám budeš. To je přesně ta lež, co říkám. Já bych, kdybych já... Vypadalo, ne, že tam budeš, nebo že tam seš. Že to tak vypadá, že tam možná... Ale to tak vypadalo, protože si vypadá říkám, možná. Dalšího. Tak, děkuju. Já jsem s vámi počítal, kolik kdo na koho udělal videí. A Nikolas jich na Vláďu udělal 64 a Vláďa na Nikolase 4. Co nám může říct ta statistika? Já vím, že Nikolas se snažil držet nějaký var,
Vláďa neměl slova? Nebo nechtěl? Ne, já jsem to neměl slova. Já jsem to nestíhal vidět. Jako. Já jsem slez z ledu a někdo mi říká, hej, další video. A já jsem šel do sprchy, byl jsem, hej, druhý. Nebo jsem věděl, co mám dělat. Jako, to byla obsese. Víš, co máš udělat? Já jsem žil v jeho v hlavě, to byla velmi nemoc. Já jsem vůbec nepochopil, o co mu jako jde. Hele. Jestli teda jde o český hokej, nebo o mě, nebo jestli... Stáhni si všechny, ještě něco tam máš. Stáhni si všechny ty videa a dej si to pak jako celovečerní film. A jako já budu mít čas, když to na trénink. Já jsem si pak třeba jako říkal, že si pustím jeho stream a to mi bylo ještě jako víc hůř. Jako, no, jsem slyšel, jak někoho tam... No, to je jedno, ale prostě nevím, jako úplně, co jsem měl říct na 64 videí. Jako, bych mu říkal, ne, ty, to byl ty. Já bych blázen. Niko? No tak je. Jsi snudil. Ne, to není tak, že jsem se nudil. Ale 10 hodin na ledě. Cože? 10 hodin na ledě. Tak spíš to bylo tak, jak jsem tě měl donutit k tomu zápasu, aby se uskutečnil, že jo? Ono to trvalo. To je fakt. To jako... Já jsem natočil první video, ty jsi pak rejpl do mě, pak jsi mě komentoval nějaký videa na TikToku. Já jsem těch videí natočil víc, to je sice pravda. Ale na druhou stranu... Už to chvíli vypadalo, že se k tomu nemáš, protože když jsem začal asi sdílet to, co vlastně dělám na ledě, to, co umím, protože si do té doby lidi mysleli, že umím jenom chlastat pivo, tak jsem prostě tě musel k tomu nějak donutit k tomu zápasu, no. OK. Tak, pokračujeme dál. Mám tady tematiku, kterou už jsme trošku načali, a to jsou protekční děti. Vláďo, Nikolas to o tobě říkal několikrát. Proč si to o tobě teda myslí? A co to ta protekce? Já si myslím, že si to myslí, protože hrajem v Česku asi. Nebo co to je protekce, já nevím, to otázka je to na mě, jasně, ale... Já vím, co je protekce. Protekce je, když je někdo upřednostněný na úkor někoho druhýho, ale to tadyhle v té řadě ani nikoho z těch, který já mám ve svém týmu, není. Tak prostě to specifikovat asi... Ne. Podej mikrofon někomu z týmu, protože mě zajímá, jak to berou i ostatní, jestli se to nějak dotýká, že to jsou proteční kluci podle Langa. Tak zdravím a takhle, za mě, tady z tohle týmu, jako, mi to přijde až absurdní, že tohle někdo vůbec může takhle nazvat, jako. A kdyby to aspoň dávalo smysl, tak OK, tak bych to bral, ale řekni mi o jednom tomu členu tady toho týmu, že je protekční jediný. Je jakýho jakoby důvodu, tam je ten důvod, že ti to vlastně došlo. Nebo že jsi to chtěl říct, nebo vysvětlo mi to, jako mě by to zajímalo. Já bych teď musel vidět, v kterém videu jsem to točil, protože to bylo několik. Ale já celkově poukazuju na tu problematiku, to je všechno. Jestli je to ve vašem týmu, podle toho, kdo bude v nominaci, protože ta nominace se může měnit. Takže teď momentálně, kolik vás tam je? 7? Kolik vás je 8? Tak nejsme všichni. Nejste všichni. To je jasný. Tak dejme tomu z vás lidí, co tady sedíte, asi nikdo, asi, nevím, to bych kecal. Každopádně, pokud se soupiska bude měnit, což tady zaznělo jméno Jakub Klepiš, že bude doplněn, u mě se to bude taky měnit. A tak možná se tam někdo ocitne na té soupisce, a možná taky ne. Ale teď momentálně, když se podívám, tak nikoho nevidím. Jo, dobrý, tak aby jenom bylo jasno. Takže takhle, to asi celý. Děkuju. Nikolasi, Vláďa byl, koukal jsem na podcast Chill Talk a tam říkal, že jde hrát o 20 gólů. Reálný, nereálný? Ten upadne asi, já nevím. To jako... 20 gólů, to neslyším tam nějaký respekt nebo pokoru, no, tam asi jako... Určitě k tobě nemám, jako nemám k tobě... Jako o 20 gólů, hele Vlad, jestli o 20 gólů, jestli dáte 20 gólů, my jich dáme 40, tak... Já tě nemůžu respektovat za to, co říkáš, jak se prezentuješ, jak jako sděluješ mladým klukům tady v Česku, jak přistupovat k tréninku, jak mluvíš o nás, jak tě mám respektovat?
Jdem vidět, že nekoukáš na celý můj content. Je to nezajímavé. No tak vidíš, tak neplácej nesmysly. Já se neplácej nesmysly. Já neplácám, já se dívám na to, co vidím a potom se bavím. No tak vidíš jedno video na základě toho soudíš, no to je jednoduchý. Tak nebudem se hádat, já se ještě zeptám Matese. Čau Mates. Čau. Jsi brácha vlády. Jak tebe se dotýkají Nikolasovy narážky na tvůj krev? Ale už tady to několikrát zaznělo a zrovna každý určitě z nás si v nějakých okolnostech prochází nějakým špatným. A jsou tací, který si procházejí nějakým špatným, měli toho třeba hodně náročný období. A právě tady ten člověk, Laníš, se navážel do vlastně mojí krve, jak teda zmiňuješ. Tak samozřejmě vadí mi to hodně, protože vlastně lhal. Jo, a když člověk lže, tak mě to fakt vadí a když neumí kort chlap, neumí říct prostě jak to má být nebo jak to je a vymýšlí si k tomu různý příběhy, tak mi to prostě přijde jako zplodina společnosti a nemám k tomu člověku žádný respekt. Popavelně. Já bych si chtěl zeptat holek, jak často máte fyziokondiční tréninky s Nikolasem? Slyšíme. Ahoj, já jsem Věra, já jsem fyzioterapeutka tady Nikolase a jak často ke mně chodí, tak jak on může, tak jak on přijede do Česka, tak většinou navštěvuje moje fyzio anebo sportovní masáž, záleží, co zrovna v tu chvíli potřebuje řešit. Děkuji. Niku, Vláďovi se podle mě úplně nelíbilo, jak pomlouváš český kluky, ale držíš u toho pivo v ruce. Jak před tréninkem, tak po tréninku. Docela zvláštní kombinace. Ještě než odpovíš, tak se zeptám Vládi, jestli myslíš, že je to alkoholik? Já jako nemocný něčím bude, jestli to je alkohol, nevím, ale nevím. Jako, tak dá si 2, 3, 4, 5 piv denně, nevím. Předpokládám, že to je trošku jinak. Teď je v šejpu jako kráva. Najetá liška. Do 22 let jsem se nedotkl alkoholu. A to jsem šel jak ve 22 letech. Pak jsem to rozjel na plný pecky. Pak jsem šel poprvé do klubu. Chytl jsem slinu lehce, no. A pivo je fajn, no. Pivo jsem se naučil pít v Bulharsku. To jsem měl poprvé v životě pivo, takže ve 24 letech jsem sjel poprvé pivo. Ale víceméně nepiju jako tak často. Jestli si dám pivo jednou do měsíce, ten zbytek byla vždycky nalitá voda v té lahvi, no. Ta flaška udělá. To bylo jenom video, ne, že to je voda? Pak to. Já jsem měl natočený behind the scenes a měl jsem to tam už asi rok v té galerii a prostě jsem čekal jednoho dne na nějaký správný moment, kdy se o to podělím s ostatníma, že vlastně nejsou alkoholik. A protože lidi mě tak vlastně brali a nějak to vyšlo prostě na Vláďu, no, kde Vláďa začal na stričku mluvit o tom, že vlastně jsou halkáč a nemám disciplínu, no. Já dám jenom slovo Malinovi. Já jsem hrozně rád, že už jsem ten zápas... Tak tohle je Malina! Sorry, dobrý, já jsem rád, že jsi to ty, jsem myslel, že tady není Malina. Já jsem hrozně rád, že ten zápas už koná, protože samozřejmě na nějaký zápas jsem do Bulharska přiletěl a už vlastně u letiště na mě čekal Nižův Samsung s tím, že jdu natáčet a několikrát bylo natáčení právě toho chlastání piva v kabině. To jsem rád, že už jsem tohle ušetřen a že už se najdeš jiného kameramana. Tak, Vláďo, ty jsi smála Lížovi, že hrál v kraji. Je to tak moc ostudná liga? Ty jsi nějaký ofenzivní na mě. Budu. Ne, určitě ne. Já už jsem to i několikrát říkal, že... A říkal jsem to zrovna v tom chilltalku v podcastu, že je úplně jedno, kde hraješ, je úplně jedno, jak to hraješ, za koho hraješ, hlavně, že sportuješ. A baví tě to. Tohle to bylo jenom jako na něj, že jsem tady zase zmiňuji všem těm klukům sně někdo, kdo to v České republice dotáhnul do kraje a v juniorce, počkej kluku, a v juniorce hrál, nehrál tu extraligu, takže to bylo jenom jako ukázání, jako s kým vlastně jdu do zápasu, to
Říkám, bych si sám od sebe nedovolil vás takhle. Dejme tomu, že... Počkej, to byla otázka na Vláďu. Já budu pokračovat s tebou i s další otázkou. Nebo je to důležitý, co chci říct? Tak já bych jenom doplnil, že vlastně Jihomoravský kraj je na úrovni druhé ligy, je to sice už 5 let zpátky. Hokej se vlastně vyvíjí, rozvíjí všude, dneska hrát kraj není jednoduchý, protože spousta kluků, co hrálo hokej do juniorky, tak tam vlastně hraje. A byl jsem tam z nějakých důvodů, no, takže asi tak. Tak, děkuju. Na TikToku jsme se všimli, že s hokejkou to docela umíš, že to máš docela v ruce, tričky a tak dále. Myslíš si, že ti to bude k něčemu v zápase? Tak v zápase určitě. A trénuju to furt, abych to mohl v zápase ukázat. Taky tam to bude hrozně individuální. Jo. Je to jenom jeden zápas. A dívám se na to z různých pozic, protože už nejsou jenom hráč, jsou taky trenér. Pár kluků jsem skautoval a dívám se na to už ze spoustu pozic. Můžeš se blbě vyspat a nebudeš mít den. Teoreticky nikdy nevíš, jo. To prostě to neovlivníš, ale můžeš výkon svůj ovlivnit tím, že prostě do toho dáš 100%. A když ti vyjde den a bude ti to takzvaně chcát, tak ti to všechno prostě nějak vyjde. Ale trénuji to, abych to tam všechno ukázal, no, v tom zápase, co umím. Ještě bych navázal na ten kraj, že já vezmu jednoho zástupce, který tady s náma není, Tomáš Račický, tak ten hraje letos vlastně krajskou hokejovou ligu Jihomoravského kraje. Ten kluk si myslím, že by mohl být v klidu v Čenslize, mohl by tam v klidu hrát. Hrál univerzitní soutěž, má tam super, nebo měl tam super výsledky. Bude prostě krásný ukázat, že i kluk jako z kraje dokáže být na lepší úrovni než borci z Čensligy, nebo aspoň na stejný, a pak se jako ukáže, o čem ten hokej doopravdy je. Děkuju. Vláďo, zvládneš stejný triky? Ne. A to říkám upřímně. A nevím, jestli někdo od nás kluci zvládne tento z hokejku, co dělá on? Já taky. Co dám? Asi ne, taky jako... jako, za mě je tohle v zápase profesionálního utkání úplně jako hovnu, protože tam není čas tady na tady ty vyšší mačky, jako tam se prostě musí přemýšlet a hrát prostě hokej a to je celý jako. Takhle, otočit si v zápase hokejku zní nereálně, ale nic není nemožný, že jo. Každopádně ty triky pod nohou nebo za zády, to už spoustu hokejistů udělalo, takže se to v zápase použít dá. Já to taky neumím. Já to taky neumím. A já se přidávám, já to taky neumím. Já nevím, tady to je golman, to umí jiné věci, ale tady ty žoškarny, co dělá Langoš, tak zkoušíme jako po tréninku něco takového dělat, ale potom jako v zápase to je fakt hovno, jestli to tam otočí hokejku a bude si dávat mezi nohy, tak nevím, jako jestli ji neschytá, ale uvidíme, no. Kolik si myslíš, že Lang bude trávit času v útoční třetině? Protože třetí, já nevím, jako to uvidíme, jako opravdu nevím, to ti nedokážu říct takhle třetím zápasem. No tak, jsem myslel, že já ty triky umím, když tak. Kdo? Kdo to umí? Já ty triky umím teda, tady, většinu teda. Čau, ahoj. Se osobně poznáte až potom na ledě, kluci. Takže, každopádně, kdybys měl vymyslet přezdívku pro svýho soupeře, jaká by to byla? Pro tebe to stejný, ale ty už ji asi máš. Jenom jednu? Klidně 4. Hobík, kustod, smeták, lopata. Tak já mám jenom pohádkovou bytost a to je Pinokio. Děkuju. Malej, ulhanej, ubrečenej. Takhle, takovej. Tak Nikola, si do svého týmu si zval i Veroniku Vobeckou, nemýlím se? Ahoj. Máme to chápat tak, že... Ale! Máme to, kámo, chápat tak, že na vládu v tým by stačily holky? Tak to jednoznačně. Já si myslím, že když poskládáme lineu Vobečkin, Brabenčuk, já tam půjdu na centra, tak si myslím, že to bude stačit, no. Bavíme se po dvou hokej. Tak
To já nevím, že jo. Já se bavím o hokej, nevím, co ty. Co si o tom myslí Michny? O čem? No. O tom, že by na váš tým stačily holky. Myslím si, že by nestačily na nás. Děkujem. Ještě někdo nějakou připomínku k tomu? Holky? Já k tomu asi nemám co dodat. Tak, v jednom videu byl i Karel Klikorka. Karle, víme, že jsi absolvoval dvakrát mistrovství světa juniorů, ale stejně posloucháš, že by bylo lepší, kdybyste se všichni sebrali a šli pracovat na kasu. Co mi k tomu povíš? Já dělám u táty číšníka teď, když je konec sezóny, takže mu pomáhám v restauraci. A umíš drobný počítat? Určitě znamená, že když jsem byl na nějakém mistrovství světa nebo něco, že nepomůžu tátovi nebo něčem, nějakým kšeftu. A určitě se tady tomu nebráním, takže jako za mě by si to měl taky třeba vyzkoušet a pomohlo by mu to, no, ale bylo tady víc kluků, který byli na mistrovství světa a každý má tu svoji cestu jinou a myslím si, že se můžeme dostat ještě každý dost vysoko, když budeme pracovat. OK. Ještě bych rád měl jeden dotaz ke golmanům, respektive ke golmanovi. Lukáši, když jsi viděl Langovi videa s hokejkou, máš strach, že tě takzvaně, cituji, pošle na párek? Tak určitě strach z něho nemám. Nějaký videa jsem viděl a myslím si, že tolik času, jak měl na těch videích, tak zápas určitě mít nebude, takže budu se na ně těšit. OK. Sasmine? Ano? Tebe poslední dobou vidíme spíš víc v klubu než na ledě. Rozjel jsi celkem slušný biznis, to já cením. Každopádně, jak to mají s hokejem? Jak chceš konkurovat klukům, který jsou na ledě furt? Chápu, že biznis je tvrdá věc. Biznis je tvrdá věc, s hokejem tam je složitý, ale snažím se to zvládnout. Oba dohromady. Trénu, naplno, ráno, odpoledne. Večer klub. Večer, všechno stíhám. Spím, míň, ale dost. Jasný, OK. Nikola, si chodí někdy kane do klubu? Byli jste spolu už? Plánujeme to, včera jsme měli někam zajít, Sasmín se vykurvil takzvaně, takže jsme nikam nešli. Já jsem byl včera na otočku v Kozičce a jo, teda prvně jsem tady potrénoval s mým fitness coachem, s Brabenčukem. Máme i video, očekávám ho někde pak, kouči. Kolik se těšit? A ještě jednou s tím bouchneš a bouchnu s tebou. A jinak nevím, byl jsem v Kozičce, v Harleys, 80 a pak jsem šel do Dýnu, no, tak jako včera to bylo divoký, ale šel jsem spát brzo. Tak dostanou se, jsi to dobrý. Každopádně zpátky ještě k hokeji, proč pravidla 3 na 3? Kdo s tím přišel? Láďa, Langos, 3 na 3. 3 na 3, proč? Kdo s tím přišel? Já? Ty? Já nevím. A už ani nevím, nějak to vzniklo. Já jsem s tím přišel, že jsem říkal, že chceme mít víc prostoru pro to, aby bylo vidět, kdo z kluku jak hraje. Je pravda, že v dalším roce 2024 se má uskutečnit v tomto herním stylu turnaj v Pyeongchangu a má to být vlastně fyzický test pro juniory, než vlastně půjdou do chlapů, no, aby se ukázali, jak jsou na tom fyzicky. Takže je to vlastně novinka, která má být další rok, ale vlastně tohle bude, vlastně my budeme první, no, takže to zase taková novinka nebude. Já to znamenám z PlayStationu, se dál, NHL 3, ale to je z domu. No, tak tam bude zase více prostoru na ty triky, že jo? OK, no, jsem na to zvědavý. Nicméně, Vláďo, Nikola se ti trošku smál, že neumíš dávat góly. Viděli jsme nějaký ten nájezd Přerova a myslím si, že nevím, jestli to letělo na bránu vůbec. Já jsem, to je škoda, já jsem nesetříhal nájezdy jako kluku v průběhu sezóny. To byly perly jako kráva, tam končil puky jakoby na druhé straně. A jo, to bylo šílený, no, nepovedlo se to, ale já nevím, jako no, že nemůžu dávat góly z jednoho nájezdu, tak jsem neproměnil nájezd.
Asi tak, jako. A trénoval jsi ještě nájezdy třeba po tom videu, nebo? No. Nebojíš se jich vybit nájezdy? Ne, já bych rád vybit nájezdy. Refil by se? Jo. Jo? Jo. Tak jo. Tak, každopádně, já bych poprosil i nějaký vzkaz před zápasem od Nikolase pro tým a od Vládi pro tým. Jako pro jeho tým. Mhm. Hoši, hodně štěstí, ať vyhráte ten nejlepší. Ale to jsme my pochopitelní. Já asi jenom, ať se nezraníte, dorazíte na zápas holky, kluci. Je to jedno, Sasmire, ty trénuj teda. Ale já věřím, že ty trénuješ. Takže jo, asi tak. Ještě nějaký prostory pro dotazy si tady uděláme zvýš. Má někde nějaký dotaz? Podle čeho se vybírali golmani a jaký si myslíte, že budou jejich individuální zkušenosti? Tak jednička má být u mě Kristian Pavlas, který byl, myslím si, že promarněný talent, no, že mohl toho dostat, že se mohl dostat hodně daleko. Ta jeho story je taková, že byl vlastně na osmnáctkách byl jednu dobu nejlepší golman celého Slovenska. A pak ho vzali do Bratislavy, do Slovanu Bratislava jako trojku. Jenomže když golman je takto mladý, tak musí hlavně hodně chytat, aby se vlastně vychytal, aby se zlepšil. A dobrý. Jako trojka prostoru se dostal, no, takže chci mu dát tu šanci, no. Já jsem si vybral, protože jsou to moji kamarádi a do tohle zápasu jdu s kamarádama, promiň, mluvím k tobě, takže proto jsem si vzal Sochyho. Mám tam ještě dva, ten jeden má vyřezlý plotinky. A... Já bych dodal, že jsem s Pavlasem taky hrál, jo, jakože to není random týpek, který ho neznám, jo. Ještě jsem si teď tak u toho vzpomněl, Vláďo, ty jsi vlastně promotér akce, že? No. Řešíš všechno od A až po Z, no. Jak stíháš přípravu? Když máš tolik věcí na zařizování, konec konců to říkáš na storyčkách, na streamech, všude, si stěžuješ. To je druhý, to je na mě. Ne, jak to stíhám, no, přípravu jako stíháme, říkám, já trénujem každý den, jako to, říkám, že to není náročný, občas jdu spát jako pozdě, je to spíš jako z toho stresového hlediska, ta organizace toho všeho, jako co to obnáší, ale vůbec se to nepodepisuje na nějakou přípravu nebo něco, budu 100% připravený a nebude to vůbec žádná výmluva, že jsem něco pořádal. Budu se těšit i mým ostatním. Ještě někdo nějaký dotaz? Nějaký trest nebo úkol pro prohraný tým? Trest nebo úkol pro prohraný tým? Já si myslím, že samotná prohra je samotná ostuda, ale pojďme, něco vymyslíme. Trest já jsem normálně zaskočen a vůbec nevím, co mám říct, jako upřímně říkám. Do hola. Já si myslím, že jsme profesionálové a že prostě prohra je asi ten dostatečný trest, no, že tohle jako... Ale takhle, je to dobrý podnět a v případě, že napadne někoho nějaká zajímavá sázka, která bude dávat hlavu a patu, tak by bylo fajn si něco zahrát. Nebo? Viděl jsi, jak se to jmenoval ten film? Jo, nějaký Need for Speed nebo něco, ne Fast and Furious. Oni tam hráli boholku, že bychom si zahráli. Au. Na další. Dobrá, další dotaz z vrchu. Budou nějaké upravy pravidel, kromě 3x3, nebo bude ještě něco jiného? Já bych chtěl pravidlo, že kdyby náhodou byla bitka, náhodou, tak v Evropě je zavedený to, že to je 5+ do konce, takže bych chtěl, aby to bylo jak v Americe, že 2 minuty za bitku, kdyby náhodou, ať se zapojí kdokoliv, ať pak může dohrát zápas, a ne, že dostane, ten zápas je o tom, aby jsme se ukázali prostě, kdo je lepší, aby všichni dostali nějak ten prostor a je nesmysl, aby když se někdo popere, prostě jsou to emoce, a když se někdo poprvé, aby se pak vyslíkl, dejme tomu, a nedohrál zápas, no. Určitě ne, pravidla budou podle IIHF, a jestliže je v IIHF napsáno, že za nějakou velkou rvačku je 5+ do konce, tak ten, který se porve, půjde 5+ do konce, protože tady nehodlám tě porážet od 20. minuty, od 20 gólů a bát se o každého z těch kluků, že někomu z těch tvých chrupne. A
bude si chtít zvyšovat ego něčím, na co nemá, takže pravidla podle IIHF. Ale tento zápas nespadá pod IIHF. Já jsem řekl, že ty pravidla budou takhle. Ne, ty pravidla budou prostě 2 minuty za bitku. Já ti říkám, že při... Ne. Že jo? Ne, 2 minuty za bitku. Neexistuje pravidla podle IIHF. Tak to nevím, jak vyřešíme tu situaci. No, je to zapeklitá otázka. OK, tak můžeme udělat kompromis za bitku 5 minut, aby to bylo vyšší trest, ale nemusí do konce, ale za bitku můžeme dát 5 minut. Ne 2 minuty, ne do konce, ale 5. Co ty na to? 2+2. Ne, jakože takhle my opravdu jdeme hrát hokej. Jako já jdu hrát taky hokej. Vidíš. Jsou to emoce, kdyby náhodou nikdy nevíš. No v pořádku, tak se musíš chovat normálně jako... Já se chovám normálně. A proto... Já se chovám normálně, jenom kdyby náhodou nikdy nevíš prostě. Já, no, tak já ti říkám, že proto, aby jsi to rozmyslel a dostal si 40 gólů, tak se budeš muset chovat slušně. Jestli chceš porovat, tak se porví vhodnou situaci, to je všechno součást hokej. A jestli jsi lopata a amatér, tak nebudeme hrát. Vláďo, je. Říká to takhle, jako já nejdu, já bych dal 40 gólů, když se nepotkáš s pukem, ty vole. Já bych rvačky dal trošku do jiných soutěže. Ne, pojďme to uzavřít, jak to bude, protože v případě, že se bude za bitku vylučovat jenom 2 minuty, tak to můžeme celý zrušit, protože tady nehodná riskovat zdraví nikoho. Já jsem dal návrh 2+2. Já ti říkám kompromis je 5 minut. Ber nebo nebejt. Kouči. Já si myslím, že se doufám, že se vyhnem nějakým bitkám, protože kluci mají určitě před sezónou tak nějaký zranění zbytečný a... Kompromis 4,5 minuty by šlo. Jsme domluveni. 4:30? 5 minut. No, 5 minut, jo, tak aby se stalo. Dobrá, jsem rád, že jsme se domluvili. 1:0 vedu. Pokračujeme dalšíma dotazama. Určitě. Ne. Stare-downy asi nebudeme dávat, ne? Budeme hrát hokej, ne? Nebudeme servat v oktagonu ani nikde v ringu. Další dotaz? Je nějaká šance, že byste se nebo utkali v Peugeot Stars? Ta nabídka byla, dostal jsem ji, ale protože jsou hokejista a ne šašek, tak ne. Děkuji. Smetl jsem to ze stolu. Mě překvapilo to, že si říkal, že jsi hokejista a ne šašek, já jsem to byl jinak trochu. Mám to zabrý, jo? Ne, není tam žádná šance. A tu nabídku jsem dostal taky. A ty se vidíš jako hokejistu? Jo. Ty má hustý. A i jako šaška vlastně. Můžu ještě otázku na Lanže? No. Kdybys dostal teď po tom zápasu z něj od nějakého týmu z extraligy? Že bys tam někoho hodný dostal třeba smlouvu? Já jenom zopakuju otázku pro stream. Kdyby si měl dostat nabídku třeba do extraligy, jestli bys to přijal? Nebo by se z tebe stal protekční? No, tak tenhle zápas bude vyložen jenom o výkonnosti, jo. Tam, co si odehraju, to odehraju, kdybych dostal nabídku, záleží jakou, no. Muselo by to být pro mě výhodný. Jo. No, co je pro tebe výhodný? Abych měl lepší podmínky tam, než kde jsou teď. To je asi pro mě výhodný, no. Stačilo? Pokračujeme dalšíma dotazama? Ne, tak tady mám ještě jeden já. Já bych ještě, než máš nějaký dotaz. Já jsem na to zapomněl. Já si zamluvuju černou barvu dresu, jo, na ten zápas. A už mám tady i vytisklý návrh, jak bude vypadat. Takže vám ho tady ukážu. Takhle mám dres. Team Serpentina, jo. Ne tým Lang, ale tým Serpentina. Já pošlu klukům kážu, aby se prohlíbí. A vezda. Případně ho komentoval. A jestli bych mohl poprosit někoho pak z produkce, aby to mohl ukázat i na stream. Alberte, ho komentuj to. Prošlo to celý týden? Jo. Prej to máš hezký. Děkuju. Snažil jsem se, ale musím poděkovat manažerce, která vlastně sedí tamhle, Míša. Ahoj Míšo. Tak Míša mě vlastně udělala celou grafiku
a vlastně mě hodně, hodně s věcma mě pomáhá takhle, no. Takže Míšo, děkuju. Tak, už jsme viděli dres, ty jsi přemýšlel nad svýma dresama? Ještě neupřímně. Tak já se tě zeptám ještě něco, jakoby k hokeji, spíš k tý Nikolasový narážce, on přišel s Oštětem a tohle z toho byla spíš taková otázka, možná spíš na Aničku, ale zeptám se tebe. Opravdu to umíš líp s Koštětem, než s hokejkou? Pravděpodobně jsem sebral otázku Nikolasovi zkusy, ale... Nevím. Zametá doma. Vysával, no ne, asi s hokej, i s Koštětem tomu hokejkou, jo. OK. Vysával. Beru. Nikolasi, proč vůbec vzal to Koště? Že je on Koště, nebo že má zametá? Můžu, já se obrovám, já bych sem chtěl na to rychle stopit, já myslel, že máte robota doma takový, to automatický. Jo, no, máme. Takže jsem lhal. No a kdo tady lže, že? Jaj. Ne, tak ten smeták jsem mu donesl, že jo, se mu bude hodit na tom zápase. Když vlastně nepasují ty hokejky, no. Tak jako... Bude se mu hodit, tak. Dobrá, tak já se naposledy ptám na dotazy. Jaký to je hrát na kobře? Proč si, kdo se spal? Sochy, jaký to je hrát na kobře? Výborný. Je to, pro mě to byly od prosince, dva, tři měsíce s klukama, vlastně celá ta sezóna hrál jsem s klukama na Slávě, s kterýma jsem vyrůstal od takových dětí a pak jsem přišel do týmu, který mě vzal, jak kdybych s nima vyrůstal od malička, takže kobra je skvělá, měl jsem nejlepší rozlučkový trénink, který jsem mohl mít a ta sezóna byla skvělá. Takže dobrý je to hrát na kobře. Já mám ještě jeden dotaz, mě teď napadl na Nikolase. V momentě, kdy trénuješ děti a působíš na internetu, jakože piješ alkohol a chodíš hodně s holkama na rande, no. Myslíš si, že je to vzorový chování pro děcka? Musíme brát v potaz to, že to, co je na internetu, není všechno tak, jak vypadá, že jo? Tak... To děti nevědí, jo? A to už mě nezajímá, to je jejich problém. Máš, já nevím, tu personu toho Lavyho, fotbalistu, tak jsem to vzal po svým, že budu hokejový Lavy, no, tak jsem to nějak vzal. Jestli to lidi budou žrát takhle, jak to žerou, prostě, tak to už je jejich věc. Takovejhle nejsou. To možná bude i ten důvod, proč, já nevím, slečna Bravencová, která je jak už všichni známe, normální, prezentuje se taková, jaká je, tak vlastně to je ten důvod, proč se se mnou baví, nebo myslím si to. Je normální? Dejme tomu, no. To jsi podržela, jo. To jsi nepodržela. Každopádně, nějaké další dotazy? Nemáme, tak já si myslím, že jsme se dostali ke konci tiskové konference. Chlapi, máte ještě něco na toho druhého? Nebo tým? Nebo... Já bych ještě dodal... Jsme profesionálové, jsme hokejisti, jdeme ukázat nejlepší výkon, jaký můžeme a hlavně chci, aby se to obešlo bez vážného zranění pro mé spoluhráče. Aby z mých kluků, aby se nikomu z mých kluků nic nestalo a jdeme podat nejlepší výkon a jdeme vyhrát. No. Vláďovýmu týmu hodně štěstí. Ať vyhraje prostě ten nejlepší, no. Ten, kdo si to zaslouží. Láďo? Já bez zranění užiju si s klukama další event a porazit Lanka o 20 gólů, jak jsem říkal v podcastu. Tak, já moc krát děkuju všem, kteří jste přišli. Máme dotaz. Tak, pojď. Máte rozhodčí. Ještě jednou? Jestli už máte rozhodčí, jak první bude. Tak. A to je, to je dobrá otázka. Psali mě nějací lidé, ovšem tak jako ty seš moderátor této akce, seš profesionál, tudíž musí ten rozhodčí být nestranný, takže aby nenadržoval Vláďovi ani mě. Takže rozhodčího zatím nemáme. Nebo teda já o nikom nevím. A je to moje práce, já seženu nezávislý rozhodčí, který pošlu Nikolasovi na schválení a v případě, že se schválí rozhodčí mnou i Nikolasem,
Doufám, že to bude snadnější proces, než se domluvit na to, kdo za kolik minut bude sedět. Tak v tom případě budeme mít rozhodčí a je to moje práce, takže já je seženu a Nikola se schválí. A neměli byste spíš každý vybrat nějaký, aby to byla kombinace obou stran? Ale tak to je těžký. Já chápu, že spolu nekomunikujete, ale tak když tak napíšeš mi jméno, ty mě napíš jméno, zkontaktuješ. Když mě to Vláďa pošle, tak si aspoň konečně napíšem, no. No, nejsem v kontaktu, což je dobře. Každopádně, pojď, Karlo. Já bych sem chtěl říct ještě jednu jedinou věc, a to je ta, že s klukama na Slavii a celkově jsme si bohužel nemohli za celou sezonu užít vyprodanou halu, takže byl bych moc šťastný, kdyby byla plná hala a mohli jsme si to všichni užít a takový krásný svátek. Tak to já doplním ještě jednou, už 30.4.2023 se můžeme vidět ve sportovní hale na zimním stadionu Eden. Lístky najdeš právě teď v předprodeji na ticketlife.cz. Ještě to není úplně vyprodaný, máme tam pár místeček, takže si jdeš svý určitě najít a vidíme se tam. Děkuju moc krát všem a přeju obou stranám hodně štěstí a krásnou přípravu. Fotograf, kde je? Peťo, pojď dolů, uděláme společnou fotku, že si stoupneme jako tým tisková konference, uzavří to. OK. Tak, co se streamu na YouTube týče, tak vydržte, za chvíli vám ukážeme i dres z Langovo strany, jak bude vypadat, jenom hodíme rychle foto. Tak, Kiřinko, já se jenom počím. Ještě jednou pro stream, dres z Nikolasovy strany. Perfekt. Tak, vy tři? Tak, kluci už odcházejí, já poprosím Vláďu a Nikolasa, aby tady se mnou zůstali ještě.